2000 kilometrů jihozápadně od Tokia leží ostrov Okinawa. Jde také o Japonsko, i když jiné neznáme z obvyklých představ evropských cestovatelů. Subtropický ostrov mezi východočínským a Filipínským mořem v Tichém oceánu je pro Japonce jakousi Floridou Dálného východu. Na ostrově s 1,25 milionem obyvatel žijí hlavně Okinawané, dále Japonci a cizinci. Jde většinou o americký vojenský personál a jejich rodiny. Z Evropy se dá skoro na druhou půlku zeměkoule dostat letecky přes Čínu za 16 hodin. Zpáteční letenku lze sehnat již za 400 eur. Na japonském ostrově Okinawa najdeme jedno z největších akvárií světa. Žraloci, tropické ryby a také korály zde žijí v nádržích s mořskou vodou. Sever ostrova Okinawa je osídlen řídce, naproti tomu jih je hodně zalidněný. Najdeme zde města Nago, Okinawa či Naha. Díky subtropickému podnebí se na severu ostrova rozkládá hustý prales, zatímco jih lze přirovnat plus minus k Floridě. Podnebí na Okinawě se vyznačuje velmi mírnými zimami, kdy průměrná teplota kolísá mezi 14 a 17 stupni. Monzuny přicházejí v červnu, v létě je kolem 30 a na podzim počítejme s tajfuny. Okinawa je proslulá především jako rekreační středisko. Po obvodu ostrova můžeme relaxovat na písečných plážích, šnorchlovat či kajakovat na řekách. Daří se zde bohaté fauně i flóře. Uprostřed ostrova Okinawa najdeme i zábavní Pineapple Park s ananasy, kam se podíváš. Butterfly Garden neboli motýlí zahradě se sosá, a to nejčastěji zkvašené květy, které obsahují stopy alkoholu. Samotný ostrov Okinawa i další přidružené ostrovy měly bohatou, dá se říci, bojovnou minulost. Poté, co se vymanili z nadvlády Číny, stali se hlavním terčem ve druhé světové válce pro americké loďstvo. Nejznámější stavbou na ostrově Okinawa je hrad Shuri. Přestože vypadá jako několik staletí starý, je ve své podstatě relativně nový. V roce 1945 při bitvě o Japonsko byl totiž vybombardován a tak ho Japonci v roce 1992 znovu postavili. Okinawa je ostrov, kde se podle místních nachází elixír mládí. Tamní obyvatelé se totiž dožívají mnohem vyššího věku než lidé z kteréhokoliv jiného místa na světě. Mnoha penzistům napočítáme přes 100 let. Důvodem je nejspíše rozmanitá dietní strava, málo tuku, minimum soli, hodně ryb a mořských řas. A také poklidný život bez stresu a dobrá nálada. Sa Okinawa yoi toko ni do san do me.